Dostala se mi do ruky nová sestava počítače, která má v sobě grafiku Sapphire Pulse AMD Radeon RX 7600, která je nová. Pojďme se na to podívat. HAL 3000 mi teďkon poslal na testování sestavu, která má v sobě Ryzen 5 7600, 32 GB ramek s novou AMD grafikou Radeon RX 7600 v edici Pulse od Sapphire, což má takový zajímavý chlazení. Ale ještě vám to všechno ukážu. Celou tuhle sestavu samozřejmě najdete na webu HAL 3000, kde tahle ta sestava stojí 29 990 korun. Určitě tady oceníte i to, že se v počítači nachází Ryzen 5 7600, které je super, pokud využíváte multitasking. Takže pokud děláte víc věcí najednou, třeba streamujete a hrajete, tak tenhle ten procesor je na to skvělej. Co ale taky určitě oceníte, je 32 GB DDR5 ramek, které jsou na 6000 MHz. V počítači se taky nachází jednoterový NVMe SSDčko a taky deska ASRock A620M Pro RS s integrovanou Wi-Fi 6E a USB-C. Dále v počítači taky máte chladič Endorphy Spartan 5 Max, který je docela tichoučkej i při vyšší zátěži. Tahle ta nová řada grafických karet je vlastně určená pro běžný uživatele. Je to vlastně taková grafická karta, která je pod 10 000 korun. Jestli koukám teď správně, tak tahle ta grafická karta stojí 7 390 korun. Má 8 GB GDDR6 paměti. K vývoji tohoto čipu byla využita 7-nanometrová technologie. Maximální spotřeba této karty je 145 W. Tahle ta karta je vlastně určená spíše na Full HD gaming. Samozřejmě zahrajete si na 1440p, ale je primárně určená na Full HD. Na 4K už byste se asi setkali s nějakýma problémama. A jak už jsem na začátku zmiňoval, chlazení této karty, tady se AMD opravdu překonalo. Kartu absolutně vůbec neuslyšíte, je tichá a je úplně v klídku. A pokud nehrajete nebo neděláte něco, co je náročný na grafickou kartu, tak si sama vypne ty větráčky a je absolutně potichu. Samozřejmě, já jsem to pro vás otestoval, zkusil jsem nějaký benchmarky, zkusil jsem nějaký hry, takže se půjdeme společně podívat na to, jak tahle ta karta za necelých 8 tisíc do 10 tisíc si staví na hraní ve 1440p. Jo, já jsem testoval ve 1440p. Testoval jsem pár klasických benchmarků, jako je user benchmark, který mi ale úplně nevyšel, protože ta karta ještě asi není zadaná v systému user benchmark, takže ten vám nezdílu. Koušel jsem ale třeba 3D Mark TimeSpy, který je takový klasický benchmark, který vždycky dělám, a tady jsme se dostali s touhletou grafickou kartou na 10 874 bodů. Jenom pro představu, RTX 3060 v tomto testu dostala 8773 bodů a Radeon RX 5700 dostalo 8281 bodů. Testoval jsem taky samozřejmě Superposition benchmark od Unigenu, který vždycky dělám, a měl jsem ho na nastavení 1080p Extreme a tady jsme dostali 6427 bodů, což taky vůbec není špatný. Zde jsme měli minimálně 32 fps, průměrně 48 a maximálně 59. Když to opět srovnáme s jinými kartami, tak u RTX 3060 je průměr 41 fps a u Radeon RX 5700 je 36 fps. Další, co jsem zkoušel, tak je Boundary benchmark na 1440p. Ten jsem měl nastavený na úplně extrémní kvalitu, protože to je benchmark určený na ray tracing a takovýhle ty speciální efekty a osvětlení. Tady jsme průměrně v tomto benchmarku měli na téhle grafické kartě 15 fps. Kdyby jsme to dali na Full HD, tak si myslím, že se to přiblíží k těm 30, ale tohle je fakt takový extrémní benchmark, který prostě ani většinou na těch dražších kartách nejede tak plynule, takže jenom takový upřesnění, zkuste si ho sami a uvidíte, jak vám pojede, je to velmi náročný. Tak, co samozřejmě nesmí chybět, jsou ale nějaký hry, protože ty vás zajímají upřímně určitě nejvíc. První, na kterou jsem vyzkoušel, tak je Counter-Strike Global Offensive, který jsem zkoušel na 1440p na úplně maximální detaily. Hra je krásně hratelná, vypadá úplně skvěle a běží na necelých 300 fps. Většinou se to pohybuje mezi 150 až 300 fps. Jo, CSko je známý, že to tam takhle lítá, ale nedostanete se pod 150 fps. Občas to padne po 200, ale děje se to taky minimálně. Většinou je to vždycky 200+, a samozřejmě, kdybyste hráli na Full HD, tak ty fpska
vyrostou mnohonásobně. Další věc, samozřejmě nesmí chybět ani Fortnite, který opět běžel na 1440p na úplně extrémní nastavení i se zapnutým lumenem a ray tracingem, a tady jsme se dostali okolo 60 FPS. Většinou to padalo okolo 45 až 60, moc se to nedostávalo nad 60, ale jako v nějaké lokaci se to asi stane, ale většinou dosáhnete spíš maximálně těch 60 na to quad HD rozlišení. Takže tady určitě se vyplatí hrát třeba full HD, jestli chcete mít tu krásnou grafiku, a samozřejmě pokud si snížíte grafiku, vypnete si lumen a takovýhle ty drastický efekty, který žerou výkon, tak se úplně v pohodě dostanete nad 150 FPS. A pokud tohle nastavení zapnete na full HD, tak se dostanete na 80 až 90 FPS. Úplně stejně to má i 3060 anebo Radeon RX 6600 XT. Samozřejmě nesmí chybět ani Blender render, který jsem dělal, a je to klasický junk shop, který jsme dělali. Nejdřív jsem měl ze začátku trošku problém to spustit na Blenderu, ale stahl jsem si novou alfa verzi Blenderu a tam tahle grafická karta jela bez problému a tady se ten obrázek vyrenderoval za 23 sekund. Další hra, kterou jsem zkoušel, nikdy předtím jsem ji neskoušel, ale napadlo mě, je to taková trošičku náročnější hra, tak proč ji neskusit, je Rust. Rust jsem měl zase za Play 1440p, všechno na maximální detaily, a tady jsme běželi okolo 90 FPS. Takže opět hra zase byla v pohodě hratelná, ale pokud byste hráli na Full HD, což ještě dost lidí hraje, protože Quad HD a 4K monitory ještě nejsou úplně všude, ale už se pomalinku dostávají, tak jste úplně v pohodě na Full HD rozlišení. To vám poběží všechno na maximální detaily, není to problém, a ta grafická karta je prostě levná mezi grafickýma kartama. A samozřejmě nabízí i třeba AV1, takže pokud jste streamer, můžete s touhle grafickou kartou RX 7600 streamovat i s AV1 na YouTube, kde ten bitrate vypadá absolutně neskutečně. Takže za mě ta karta není vůbec špatná. AMD přes jejich software nabízí spoustu různých vychytávek, které můžete s tou grafickou kartou využít, ať už je to Super Resolution a tak dál, mají hrozně moc takových zajímavých funkcí, že to je skvělý. Běží to hezky? Jo, nebyl s tím úplně problém, nikde to nebylo nějaký, že bych si říkal, tyjo, to je zbytečná karta, ale za tu cenu ten výkon není vůbec špatný. Co si myslíte z těch čísel? Jak se vám tahle ta grafická karta líbí a jestli vy už ji třeba máte, nebo už ji máte v merku, už ji máte předobjednanou, dejte mi vědět dole v komentářích. Já si myslím, že tohle je všechno pro tohleto video. Díky za zhlédnutí, díky moc Halu 3000, že jsem mohl otestovat tenhle ten počítač, a my se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Díky a zatím čego.